Normální člověk by si říkal, co se tak dělává v pátek ráno. Tvoje vlogy se? Co mám dělat? Slíknu se, dobře. Co tady děláte? Ano, mám stažený kalhoty a mám dívku v šatně, je to tak, ale není to tak, jak to vypadá. Nezapomeň, že máme kostým, vypadáme jako idioti. No, aby se nás náhodou nezapálilo. Já jsem to viděl. Tady je Move připravený v kostýmu a tady jsou další dva náhradní. Tady je Ju, tu trysko myšky takhle vysej. Tamhle vzadu je Harry Showman. Tak, takhle přepisujeme scénáře. To jsi na Skyner. To je Lucinka Balenová. Lucinka se vyznačuje tím, že za náma ráda chodí do šatny. Oheň není hračka, oheň je živel děti. Jo. Pozor si dej! Tak.